Vypadni odsud, ty neschopná zelenáči. Chirurg zařval tak hlasitě, že to slyšela celá traumatologická hala. Olivia stuhla. Jedna ampulka s lékem se skutálela po zářivě čisté podlaze jako důkaz na místě činu. Za ní pípaly monitory, sestry se rozprchly a na nosítkách napůl seděl muž v pouštní maskáčové uniformě. Jednu ruku měl obvázanou gázou, druhou tiskl na čerstvé střelné zranění pod ramenem. Byl to velitel speciálních jednotek námořnictva. Chirurg lusknul prsty na ostrahu. Odveďte ji, máme tu vojenský personál. Olivia neprotestovala, jen ustoupila, klidná, tichá, s netečným výrazem v očích. A pak velitel otočil hlavu. Jeho pohled se zastavil na Olivijině tváři a celé jeho tělo stuhlo, jako by spatřil ducha. Pomalu bolestivě zvedl pravou ruku a zasalutoval jí. Celá místnost přestala dýchat. Chirurg zašeptal. Pane, proč jí salutujete? Velitelovi oči se od Olivie neodtrhly, protože jste právě vyhodil válečnou hrdinku. A pak se naklonil dopředu. A já nedovolím, aby se to opakovalo. Napište nám do komentářů, z jaké země se díváte. Hodiny právě odbyly půlnoc, když traumatologické oddělení explodovalo v kontrolovaný chaos. Vyzvánějící telefony, pípající monitory, ostrý štiplavý zápach dezinfekce pronikal vlhkým zimním vzduchem pokaždé, když se dveře od příjmu s syčením otevřely. Olivia stála vedle vozíku s léky, blonďaté vlasy stažené do praktického ohonu, na uniformě pomačkané stopy 12hodinové směny. Její ruce byly pevné jako skála, přestože v jejich očích se usadila prázdná tíha člověka, který funguje jen díky vůli a posledním zbytků sil. Byla nová, čerstvé maso. Ten druh nové, který všem dovoloval zacházet s ní, jako by byla nahraditelná. A dnes večer senior chirurg Stephen N. Young už kroužil. Hledal oběť. Olivia sáhla po ampulce. Nic složitého. Standardní postup. Ale jedna sestra prošla příliš rychle. Vozík se zakymácel a jediná ampulka vypadla z přihrádky. Dopadla na vyleštěnou podlahu a skutálela se po bílých dlaždicích, jako by byla středem pozornosti pod reflektorem. Zvuk nebyl nijak obzvlášť hlasitý, ale v tu chvíli se rozlehl jako hrom. Youngova hlava se otočila s dravčí přesností. Stiskl čelisti, přimhouřil oči a pak přišla slova. Ostrá jako břitva, promyšlená, navržená tak, aby zničila. Vypadni odsud, ty neschopná zelenáči. Nezamumlal to. Zařval to tak hlasitě, aby to slyšela každá duše v traumatologické hale. Každá sestra stuhla v kámen. Lékaři rezidenti najednou shledali podlahu fascinující. Ale Olivia se nepohnula. Jen zírala na tu kutálející se ampulku o zlomek vteřiny příliš dlouho. Jakoby sledovala něco mnohem katastrofálnějšího, než sklo dopadající na dlaždice. Pak se dveře od příjmu rozletěly a celá atmosféra se změnila. Nejen příchozí trauma. Vojenská změna. 2 vojenští policisté vstoupili první, očima přejížděli rohy s taktickou přesností. Vojenský zdravotník tlačil nosítka rychle a připoutaný na nich byl muž v pouštní maskáčové uniformě, napůl sedící, protože i krvácející a zraněný odmítal vypadat poraženě. Jedna ruka byla zabalená v gáze nasáklé krví, druhá tvrdě tiskla střelné zranění pod ramenem. Ne smrtelné, ale dost na to, aby zbarvilo jeho uniformu do tmavě rudé. Jeho tvář byla maskou kontrolované bolesti, ale oči zůstávaly ostré a bdělé. Velitel námořních speciálních jednotek. Ten druh muže, jehož pouhá přítomnost přinutí i ty arogantní instinktivně se napřímit. Youngova proměna byla okamžitá. Řvoucí tyran zmizel. Nahradil ho uhlazeně profesionální lékař. Vykročil dopředu, jako by velel celé místnosti, což ještě před 30 vteřinami skutečně dělal, a štěkal rozkazy. Směroval personál jako figurky na šachovnici. Pak jeho prst ukázal za nosítka, za zakrvácenou uniformu, za vojenské policisty a namířil přímo na Olivii. Dostaňte ji odsud, přikázal.
jeho tón ostrý jako chirurgická ocel. Máme tu vojenský personál k ošetření. Mávl směrem k ostráze, jako by odháněl nepříjemnost. Olivia neprotestovala, neprosila, ani se nebránila. Prostě ustoupila, výraz neutrální, oči děsivě klidné. A nějak to ticho, to odmítnutí plazit se, jako by Youngovu zuřivost ještě více rozpálilo. Velitelova hlava se otočila pomalu, záměrně, jako by ten pohyb stál úsilí. Jeho pohled našel Oliviinu tvář a zastavil se. Na jeden zdánlivě nekonečný okamžik se traumatologická hala proměnila. Už to nevypadalo jako nemocnice. Vypadalo to jako místnost plná lidí, kteří náhodou vstoupili na posvátnou půdu. Velitelovi oči se rozšířily. Ne zmatkem, ale poznáním tak náhlým a hlubokým, že to vypadalo, jako by dostal ránu. Celé jeho tělo stuhlo, jako by spatřil ducha vystupujícího z jeho nočních můr do zářivkového světla. Stephen N. Young si toho nevšiml hned. Byl příliš zabraný do své show. Ale sestry si všimly, rezidenti si všimli, vojenský policista u dveří si všiml, všichni cítili tu změnu ve vzduchu. Pak se velitel pohnul. Očividně to bolelo, ale pohyboval se s úmyslem. Zvedl pravou ruku. Prsty se mu třásly ztrátou krve a námahou, ale gesto bylo nezaměnitelné. Formální, přesné, vojenské. Salutoval Olivii. Ne neformální uznání, ne přátelské mávnutí. Pravý salut, ten druh vyhrazený pro někoho, koho respektujete více než sebe sama. Místnost zapomněla, jak se dýchá. Jedna sestra skutečně upustila chirurgický tác. Dokonce i kardiomonitor jakoby stichl. Youngova tvář tak rychle zbledla, že by to za jiných okolností bylo komické. Naklonil se mírně dopředu, zmatek vyrytý v jeho rysech, jako by jeho mozek odmítal to, co mu hlásili oči. Pane, Youngův hlas vycházel sotva nad šepot, najednou váhavý, najednou maličký. Proč jí salutujete? Velitel ho neuznal, ani se na něj nepodíval. Jeho oči zůstaly upřené na Olivii, jako by byla jediná lidská bytost v místnosti, na které záleželo. Protože jste právě vyhodil válečnou hrdinku z vaší traumatologické haly, řekl, hlas nebezpečně tichý. Pak se naklonil dopředu na nosítkách, svaly čelisti pracovaly, jako by zadržoval něco násilného. A já nedovolím, aby se to opakovalo. Oliviin výraz zůstal nezměněný, ale její ruce ji zradily. Jeden drobný pohyb, téměř nepostřehnutelný, jako by bojovala s každým instinktem, který jí říkal utéct. Stephen N. Young slyšitelně polkl a snažil se získat zpět svou autoritu. Tady je zjevně nějaké nedorozumění, zajíkal se. Velitel konečně mrkl. Pomalu, váženě. A když znovu promluvil, jeho hlas už nebyl vzteklý. Bylo to něco daleko nebezpečnějšího než vztek. Byla to absolutní jistota. Její jméno pro mě není nové, řekl. Její ruce pro mě nejsou nové. A její tvář. Jeho oči se zaostřily jako při zaměřování skrz puškohled. Řekli nám, že jste mrtvá. Olivia neodpověděla. Jen na něj zírala a všichni v té traumatologické hale si uvědomili, že tohle není žádné nedorozumění. Tohle bylo vzkříšení. Po 3 celé vteřiny se nikdo v traumatologické hale nepohnul. Ani sestry, ani rezidenti, ani vojenští policisté hlídající vchod. Jediný zvuk byl pravidelný puls kardiomonitoru, tvrdohlavý, rytmický, jako by odmítal panikařit, i když každý člověk v místnosti chtěl. Youngova ústa se otevřela, pak zavřela jako ryba dusící se na vzduchu. Díval se na Olivii, jako by právě spáchala neodpustitelný zločin, a na velitele, jako by se dopustil neodpustitelné zrady. Olivia stála tam, kam se jí ostraha pokusila zahnat. Postoj klamně klidný, brada mírně zvednutá, oči naprosto nečitelné. Nevypadala hrdě, vypadala vyčerpaně. Ten druh únavy až do morku kostí, který přichází jen po letech utíkání před vlastním stínem. Veliteli, řekl opatrně jeden vojenský policista a učinil opatrný krok dopředu. Potřebujeme vás stabilizovat, pane.
Velitel ani nemrkl. Jsem stabilní, prohlásil. Pak kývl směrem k Olivii, aniž by přerušil oční kontakt. Ona je ta, kterou byste měli poslouchat. Stephen N. Young se probudil k životu, jako by ho někdo zasáhl elektrickým proudem. Pane, s veškerým respektem, tohle je civilní nemocnice. Ta sestra je úplně nová. Upustila léky. Není ani oprávněná k... Zarazil se náhle, když se Olivia konečně pohnula. Ne směrem k pacientovi, směrem k ampulce. Hladce se sehnula. Zvedla ji. Otřela jedním alkoholovým tampónem, jako by to byla druhá přirozenost, a položila ji zpět na tác s tichým, definitivním cvaknutím. Ta jednoduchá akce nesla více váhy než jakýkoliv proslov, protože říkala všechno. Stále pracuji, i když se mě snažíte zničit. Jeden rezident se pokusil o trapný smích, jako by to byl nějaký bizarní vtip, na který všichni do ranní směny zapomenou. Ale velitelův výraz nezměkl. Youngovi, řekl, čta jméno na chirurgově jmenovce, jako by si zapamatovával důkaz. Jste hlučný. Tak obvykle kompenzují nejistí lidé. Jedna sestra ostře nadechla. Youngova tvář zrudla do karmínova. Pane, snažím se vám zachránit život, odsekl, a okamžitě vypadal, že lituje svého tónu. Velitel mírně naklonil hlavu, téměř zvědavě. Neumíráte, řekla klidně Olivia, a každá hlava se otočila jejím směrem. Nebyla to vzdorovitost. Bylo to klinické hodnocení. Střelné zranění povrchové, bolestivé, ale ne smrtelné. Potřebujete výplach, profylaktická antibiotika a tlakový obvaz. Vaše ruka vyžaduje zobrazení. Její hlas byl tichý, kontrolovaný, jako by tyto hodnocení prováděla v podmínkách daleko horších než dobře osvětlená traumatologická hala. Stephen N. Young pohrdavě odfrkl. A to víte, protože... Olivia na něj neplýtvala slovy. Přešla přímo k nosítkám a oslovila velitele, jako by byl jediná osoba hodná rozhovoru. Nehýbejte se, řekla. Krvácíte skrz obvaz. Velitel okamžitě poslechl. To byl okamžik, kdy místnost skutečně pochopila. Ne proto, že příslušník speciálních jednotek následoval pokyny sestry. Pacienti neustále poslouchají sestry. Bylo to proto, že muž jako on nikoho neposlechne, pokud si nezasloužil jeho absolutní respekt. Oliviny prsty se pohybovaly s nacvičenou efektivností. Opatrně rozbalila gázu z jeho ruky a odhalila zranění, které by ho mělo přimět k studenému potu. On ani necukl. Sledoval ji, jako by sledoval vzpomínku, jak ožívá. Neměla byste tu být, zamumlal. Olivina čelist se neznatelně sevřela. Vy také ne, odpověděla tiše. Stephen N. Young přistoupil blíž. Zoufale se snažil získat zpět kontrolu nad svou vlastní traumatologickou halou. Tak dost, řekl ostře. Sestro, ustupte, já to převezmu. Olivia ho neuznala. Pokračovala v práci. To bylo, kdy Youngovo ego konečně prasklo. Chytil ji za zápěstí. Tvrdě. Ne dost na to, aby okamžitě zanechal stopy, ale dost na to, aby jí připomněl, za koho se považoval. Řekl jsem, ustupte, zasyčel skrz stisknuté zuby. Velitelova hlava se pomalu zvedla. Jeho oči se staly naprosto prázdnými. Sundejte z ní ruku, řekl. Slova byla sotva nad šepot, ale dopadla jako výstřel z pušky. Young stuhla uprostřed stisku. Pustil její zápěstí, jako by se proměnila v rozžhavený kov. Velitelův hlas klesl ještě níž. Nemáte absolutně tušení, koho jste se právě dotkl. Young tvrdě polkl. Pane, já jen chtěl... Ne. Velitel ho čistě přerušil. Vy tohle nevysvětlíte. Pak se znovu podíval na Olivii a jeho výraz se proměnil. Méně hněvu, více smutku. Alfa tým nestrácel lidi, řekl tiše. Ani jednou, ani jednoho operátora, ani jednu misi. Místnost společně zadržela dech. Jedna sestra zašeptala. Alfa. Jako by to slovo bylo radioaktivní. Oliviny ruce na zlomek vteřiny zaváhaly, pak pokračovali v práci. Ten tým už neexistuje, řekla stroze. Zemřel. Velitelův smích byl dutý, hořký. To Pentagon řekl světu, řekl.
Ale já tam byl. Viděl jsem vás v prachu, s rukama pohřbenýma v hrudní dutině muže, jak mu přikazujete, aby dýchal, jako byste dávala rozkazy samotnému vesmíru. Olivie se viditelně sevřelo hrdlo. Dokončila zajištění obvazu, přelepila ho přesnými pohyby a pak záměrně ustoupila. Potřebujete odpočinek, řekla. Přestaňte mluvit. Velitel ji úplně ignoroval. Donutili vás do důchodu, řekl. Pohřbili vás zaživa v papírování a utajení. A vy jste je nechala. Olivia se mu konečně podívala přímo do očí. Nenechala jsem je, zašeptala. Potřebovala jsem to. Poprvé velitel vypadal, že skutečně rozuměl. Jakoby přesně věděl, co stojí přežít. Vrchní sestra vstoupila, ozbrojena podpisovou deskou, už defenzivní. Co se tady děje? Vyžadovala. Stephen N. Young využil příležitosti. Tahle zelenáčka zasahuje do... Velitel otočil hlavu a řekl. Přiveďte mi ředitele nemocnice. Vrchní sestra zamrkala. Pane, my obvykle... Teď, zopakoval. Způsob, jakým vyslovil to jediné slovo, přiměl lidi se pohnout bez vědomé myšlenky. Olivia je sledovala, jak se rozprchli jako vyplašení ptáci a cítila, jak se jí v hrudi usazuje něco studeného a nevyhnutelného. Protože věděla, co přijde. Jakmile vás velitel speciálních jednotek veřejně pozná, už se nemůžete schovávat ve stínech. Když ho začali převážet k radiologii, natáhl se nezraněnou rukou a jemně chytil Olivin rukáv. Žádná síla, žádný požadavek, jen tichá kotva. Olivie, řekl, používaje její jméno, jako by bylo něco posvátného. Potřebuji, abyste přišla na základnu. Oliviny oči střelhla po chodbě, po bezpečnostních kamerách, po všech naslouchajících uších. Ne, zašeptala pevně. Velitelův stisk se zlehka zpevnil. Ano, namítl, protože ti rekruti zemřou bez toho, co víte. Olivia prudce nadechla. A než mohla sformulovat odpověď, velitel dodal jedinou větu, která jí zmrazila krev v žilách. Snaží se vás nahradit chirurgem, který zamrzne, jakmile začnou létat kulky. Olivia zdokonalila umění mizení. Ne s dramatickými gesty, ale s přesností. Jako kouř pronikající pod rámem dveří vyklouzla v momentě, kdy kola nosítek začala svůj rytmický rachot po chodbě. Otočila se směrem ke skladu materiálu, ruce už sahaly po pomyslném inventáři. Více gázy, extrafyziologický roztok, cokoliv, co by ospravedlnilo její ústup před magnetickým tahem toho mužova poznání. Ale traumatologická hala se už proměnila. Sestry si nevyměňovaly ostré poznámky. Vyměňovali si její jméno v utlumených, zbožných tónech. Rezidenti ji studovali neklidnýma očima lidí, kteří právě objevili nabitou zbraň ukrytou na očích. A Stephen N. Young nesl výraz krále, který sleduje, jak mu před davem svědků padá koruna do bláta. Stihla 2 kroky do chodby, než jí hlas zastavil. Olivie, ne křičel, ne teatrálně, vysloveno s gravitační vahou autority. Otočila se a našla tam jednoho z vojenských policistů, jeho výraz vytesaný z kamene, ale bez nepřátelství. Velitel vás chce u zobrazování, řekl. Olivie se žaludek sevřel. On nemá právo chtít věci, odpověděla hlasem sotva nad šepot. Vojenský policista neprotestoval. Prostě naklonil hlavu směrem k chodbě s nacvičenou trpělivostí někoho, kdo takové zprávy doručoval už dříve. Paní, s respektem, ano, má. Zobrazovací místnost byla sterilní a agresivně jasná, ten druh zářivkového útoku, který vysává barvu ze všeho živého. Velitel seděl na okraji stolu pro počítačovou tomografii, košili odhrnutou stranou, aby odhalil čistý obvaz na rameni, obvázaná ruka klidně spočívala na koleni. Vypadal otravně vyrovnaně na někoho, kdo nedávno zachytil kulku. To znepokojovalo Olivii nejvíc. Skutečné trauma přinutí muže stichnout. Tohle nebylo ticho bolesti. Tohle bylo ticho záměru. Sledoval její přiblížení, jako by na ní čekal roky, ne minuty. Stále to děláte, řekl tiše. Olivia stuhla. Dělám co? Stojíte tam, odkud můžete sledovat každý východ, odpověděl.
Olivia zůstala naprosto nehybná, ale její oči ji zradily, reflexivně přeskočily ke dveřím, ke křižovatce chodeb, ke konvexnímu bezpečnostnímu zrcadlu namontovanému v rohu. Velitelova ústa se téměř neznatelně skroutila v něčem podobném uspokojení. Ano, zamumlal. Radiolog se vznášel poblíž. Nejistota z něj vyzařovala jako tepelné vlny. Velitel mu nevěnoval ani pohled. Musíte přijít na základnu, řekl znovu, jakoby první pozvání nebylo odmítnuto. Olivína čelist stvrdla jako beton. Ne. Velitel se mírně naklonil dopředu, testoval odpor zranění. Olivie, poslouchejte mě. Řekla jsem, ne, zopakovala, její klid nebezpečnější než jakýkoliv křik. Jsem sestra, pracuji tady, to je vše. Velitelovi oči se zúžily se soustředěním odstřelovače, zaměřujícího se na cíl. Nikdy jste nebyla jen sestra, řekl. A vy to víte? Olivia cítila svůj puls bušit v hrdle. Udržovala neutrální výraz, ale uvnitř jejího hrudníku se něco pradávného a divokého začalo probouzet z vynuceného zimního spánku. Neměl byste takové věci říkat nahlas, zašeptala. Ne v nemocnici. Studoval ji dlouhý okamžik, pak jediným záměrným přikývnutím. Dobře, řekl. Tak mi dovolte to říct jinak. Mírně zvedl obvázanou ruku, záměrně upozorňoval na důkaz. Mám výcvikový program plný nových rekrutů, kteří zamrznou v okamžiku, kdy krev dopadne na podlahu. Jsou to dobří muži. Silní, rychlí, chytří, ale nemají vás. Olivín pohled sklouzl k obvazu na jeho rameni. Přežil jste, řekla stroze, což znamená, že zjevně někoho máte. Velitelův hlas skrystalizoval v led. Někdo se mě pokusil zavraždit, řekl. A dýchám, protože trajektorie byla vychýlená o 5 centimetrů. To není dovednost. To je pravděpodobnost. A pravděpodobnost není strategie. Pak se naklonil blíž a stišil hlas na frekvenci, která sotva rušila vzduch. Alfa byla strategie. Olivíny prsty se sevřely kolem okraje její kapsy. Cítila přes látku tuhý obrys své visačky. Jméno, které jí nepatřilo. Život vybudovaný z lží a nutnosti. Přestaňte, zašeptala. Velitelovi oči nezakolísaly. Řekli světu, že jste mrtvá, řekl. Informovali vaše rodiny, že jste mrtvá. Vyřadili vás z provozu, jako byste byla utajovaná zbraň, u které riskovali ztrátu kontroly. Olivie se sevřelo hrdlo. Nevíte, o čem mluvíte. Pomalu přikývl, uznávaje její popření a zároveň ho odmítaje. Vím dost, řekl. A vím tohle. Pokud je nenaučíte, budu sledovat, jak umírají děti, které nikdy nemusely zemřít. Dveře se za ní otevřely s teatrálním načasováním. Stephen N. Young vstoupil v doprovodu vrchní sestry a nemocničního administrátora v obleku, který stál víc než měsíční nájem většiny lidí. Youngův úsměv byl násilně sestaven, napjatý sotva skrývaným ponížením. Veliteli, řekl hlasem pokrytým syntetickou vřelostí, chci se jen omluvit za dřívější zmatek. Náš personál pracuje pod značným tlakem. Ta sestra je nová na oddělení a... Velitel otočil hlavu záměrnou pomalostí a podíval se na Youngovi, jako by zkoumal něco nepříjemného na podrážce své boty. Nedělejte to, řekl. Young zamrkal. Pane? Neříkejte jí tak, odpověděl velitel. Ta sestra, nová, zelenáčka. Nemáte právo ji redukovat na pohodlnou nálepku, protože ji nemůžete ovládat. Transport dorazil bez sirén nebo fanfár. Jen matně černé SUV a 2 muži v civilních bundách, kteří se pohybovali s dravčí grácí operátorů. Neohlásili se. Nevydávali požadavky. Prostě čekali s úctivou trpělivostí lidí, kteří už znali výsledek. To děsilo Olivii nejvíc. Ne síla, ne hrozby. Jistota. Olivia se naposled podívala na chodbu traumatologického oddělení, místo, které si záměrně vybrala, protože slibovalo anonymitu. Protože nikdo nekladl nepříjemné otázky. Protože to mělo být nekomplikované. Když nastoupila do SUV, teplo jí obklopilo jako znovu nalezená vzpomínka. Kožená sedadla, inženýrské ticho, vůně čisté látky a naolejovaného kovu.
Velitel se usadil vedle ní, ramena stále obvázaná, ruce stále zabalené. Vydechl jako člověk, který uvolňuje roky zadržovaného dechu. Neměli jste mě najít, řekla Olivia, zírajíc z okna, jak nemocnice mizela ve zpětném zrcátku. Velitel neprotestoval. Prostě odpověděl. Já vás nenašel. Vy jste našla mě. Upustila jste ampulku a přesto jste sledovala každý východ v místnosti. To není reflex sestry. Olivie se sevřelo hrdlo. Jsem unavená, zašeptala. Velitel přikývl. Dobře, řekl. To znamená, že jste stále člověk. Základna byla brutální, strohá a osvětlená jako svět, který zapomněl, jak vypadá tma. Reflektory planoucí proti sněhu. Bezpečnostní kontrolní body. Muži v uniformách pohybující se s choreografickou účelností. Olivia očekávala výslech. Očekávala, že ji někdo zastaví, bude požadovat identifikaci, zpochybní její přítomnost. Nikdo to neudělal, jen jí uvolnili cestu. Doprovodili ji do výcvikového hangáru, který voněl gumovými podložkami, průmyslovou dezinfekcí a studenou ocelí. Formace rekrutů stála v pozoru, mladí, fyzicky impozantní, vyzařující tu specifickou domýšlivost, kterou muži vyvinou, než je svět naučí pokoře. Pak to spatřila. Ruce jednoho rekruta se třásly, sotva znatelně. Ne strach, adrenalin, stejný mimovolný třes, který viděla u čerstvých operátorů před jejich první skutečnou expozicí krvi. Olivia k němu přešla přímo, aniž by žádala o povolení. Jak se jmenujete? Zeptala se. Rekrut polkl. Dawson, paní. Olivia přikývla. Udržoval jste někdy tlak na přerušené tepně, zatímco vám někdo křičel vaše jméno? Dawson zamrkal. Ne, paní. Olivín hlas zůstal vyrovnaný. Pak nepředstírejte, že jste připravený, řekla. Protože předstírání je způsob, jakým lidé umírají. Instruktor se pokusil zasáhnout. Paní, osnovy? Olivia ho utnula pohledem tak ostrým, že mohl krvácet. Vaše osnovy jsou důvod, proč vašeho velitele málem zavraždili, řekla. Hangár upadl do absolutního ticha. Ukázala na traumatologické stanice. Trénujete je být statečnými, řekla. Statečnost je laciná. Kdokoliv může být statečný 10 vteřin. Přešla k lékařské sadě, otevřela ji a vytáhla zásoby se svalovou pamětí tak plynulou, že to vypadalo jako choreografované představení. Co potřebujete, je disciplína v panice. Potřebujete ruce, které se netřesou, když se místnost promění v peklo. Podívala se na rekruty. A potřebujete přestat uctívat hodnosti. Tělo se nezajímá o váš titul. Krev se nezajímá o vaše ego. Jeden rekrut, příliš sebejistý, odfrkl. Olivia to okamžitě uslyšela. Otočila se. Myslíte si, že jsem jen sestra? Řekla. Rekrut pokrčil rameny. Bez urážky, paní, ale my trénujeme na boj. Olivia jednou přikývla. Perfektní, řekla. Tak začneme. Přešla na podložku, ukázala na rekruta a řekla. Simulujte zranění. Teď. Rekrut zaváhal, pak se vrhl dopředu. Pantomimoval chaos. Olivia se pohnula jednou, rychle, přesně. Kontrolovala jeho zápěstí, donutila ho dolů bez způsobení zranění, připíchla ho v pozici, která mu dala poznat, jak bezmocný by byl, kdyby někdo panikařil během skutečné extrakce. Místnost stuhla. Olivia se naklonila blízko a zašeptala. Nepovznášíte se na výši příležitosti. Padáte na úroveň svého tréninku. Pak ho pustila a ustoupila, jako by se nic nestalo. Velitel ji pozoroval, oči zatížené něčím blížícím se vděčnosti. Přistoupil k ní a promluvil dostatečně tiše, aby slyšela jen ona. Řekli mi, že Alfa je pryč, řekl. Ale vy stojíte přímo tady. Olivia polkla. Alfa je mrtvá, zašeptala. To byla dohoda. Velitel zavrtěl hlavou. Ne, řekl. Alfa je v důchodu, je v tom rozdíl. Oliviiny oči pálily, ale nedovolila slzám padat. Zírala na rekruty, mladé, živé, stále nezlomené, a cítila, jak se hluboko v ní něco posouvá. Ne vzrušení, ne sláva, něco jemnějšího. Smysl. Podívala se na velitele a mírně přikývla. 1 týden, řekla. Budu učit, 1 týden.
Velitelova ústa se pohnula. To je vše, o co žádám, odpověděl. Prozatím. A zpět v nemocnici Stephen N. Young stále přesvědčoval sám sebe, že měl pravdu. Nevěda, že neschopná zelenáčka, kterou ponížil, nyní stála pod reflektory a trénovala další generaci operátorů, jako by nikdy neopustila válku. A pokud jste cítili ten moment, ten salut, to ticho, ten okamžik, kdy Olivia konečně přestala utíkat. Prosím, odebírejte tento kanál, protože tyto příběhy nejsou jen zábava. Jsou připomínkou, že ti nejtižší lidé v místnosti jsou někdy ti, kteří už přežili to nejhorší. A pokud chcete podpořit tento kanál a získat přístup k exkluzivnímu obsahu, zvažte členství. Každá podpora znamená víc, než si dokážete představit.